Oslavte s námi dvousté výročí narození Bedřicha Smetany. Festival Smetanova od 8. června do 7. července. Program a vstupenky na smetanovalitomysl.cz Vítejte u československého podcastu Týdeníku Respekt, já vás zdravím z Prahy, ale netradičně zdravím do Bratislavy Erika Taberio, šéf redaktora Respektu. Ahoj Eriku. Ahoj, dobrý den. A také Milana Šimečku, a novináře slovenského deníku N. Ahoj Milane. Ahoj Andreo. Oba dva teď zažíváte slovenskou předvolební atmosféru na vlastní kůži. A chodíte na různé debaty, účastníte se nějakých asi i jako diskuzí s lidmi, kteří to sledují. Tak by mě zajímalo, jak to dopadne, to sobotní kolo. <laughs> dopadne to špatně, ale to první kolo ještě nebude vlastně vůbec rozhodující, tam se očekává, že teda buď to vyhraje v tom prvním kole Ivan Korčok jako demokratický kandidát, anebo Petr Pellegrini jako kandidát vládní koalice, ale to není podstatné, protože rozhodující bude to druhé kolo a možná zajímavé bude, jak skončí třetí v řadě uh, Štefan Harabin, který je teda reprezentant radikálního křídla, jestli bude mít přes 10% nebo ne. A také možná účast, která by mohla napovědět, jak bude vypadat to druhé kolo. Ale tohle první vlastně je spíš taková vylučovací soutěž. A když jsi řekl, že to dopadne špatně, tak ty máš pocit, že vyhraje Petr Pellegrini i v tom druhém kole? Naznačují to všechny průzkumy dosud. Je tam rozdíl podle toho, který je to průzkum od nějakých 8 do možná 3%, což je ale stabilní a ten rozdíl už je dost veliký na to, aby teda ta možnost, že přece jenom by vyhrál Korčok, já bych řekl, že tak možná čtvrtinová, 25% bych tomu dával jako naději. A to bude záviset skutečně jenom od toho, jestli ti voliči v druhém kolu přijdou Pelegrini ho podpořit, i ti voliči třeba toho Štefana Harabina a dalších. A o to se bude hrát. Eriko, jak ty to odhaduješ? Podobně, myslím si, že kdyby jsme se podívali na ty trendy a kdyby jsme se podívali, co říkají sociologové, tak to druhé kolo směřuje k tomu, že by měli hrát Pelegriny. samozřejmě my netušíme, co se může mezi tím prvním a druhým kolem stát. To první asi by se zdálo, že bude poměrně vyrovnané, pokud mluvíme o těch dvou hlavních kandidátech. Ale na mě oproti jiným volbám, Trochu dělá dojem, že Slovensko letos s těmi prezidentskými volbami tolik nežije. Což by podle mě znamenalo problém zejména pro Ivana Korčoka, protože jestli se nepodaří jakoby říct těm stoupencům toho demokratického tábora, že ty volby jsou důležité, tak oni prostě zůstanou doma. Mnohem víc i vnímám. Taková věc, která mi naopak přišla, se Slovensku vyhýbá na rozdíl od Česka, a to je, že se hledají takové úplně jako marginální důvody, proč třeba ten jakoby demokratický kandidát se nedá volit, ať už to, že je moc liberální, málo liberální, moc konzervativní, málo konzervativní, jak se dívá na nějaká témata, která jsou vlastně v Slovensku poměrně vzdálená. To jsi mi trochu nahrál na otázku, protože já mám pocit, že. Poprvé za dlouhou dobu, možná už to bylo u těch uh, parlamentních volech na podzim, ale česká média, obecně česká veřejnost hodně řeší, jak dopadnou prezidentské volby na Slovensku v porovnání s tím, jak se třeba o tou slovenskou politiku zajímala dříve. A právě odsud to tak trochu vypadá, že to ty Slováci tak moc neřeší. Jo. A mě by zajímalo, čím to je. To tím, že oba dva hlavní kandidáti vlastně nevedou moc výraznou kampaň, v případě Petra Pelegríneho asi skoro žádnou kampaň, nebo to je tím, že je tam spousta jako jiných věcí, ať už jsou to vlastně jako zásahy ze strany vlády Roberta Fica a, a je tady spousta vlastně jiných problémů a témat, které ta společnost řeší, nebo čím to vlastně je? Tak tam asi hodně záleží na tom taky, s kým jsme mluvili, protože samozřejmě ta uh, aktivní část. To je třeba jakoby zdůraznit, že ta aktivní část Slovenska to samozřejmě hodně řeší a je třeba také připomenout, že tady se organizuje pořád celá řada demonstrací, na které chodí hodně lidí. Ta interpretace může být jako vícerá. Zaprvé je to před prvním kolem, to znamená, ti lidé si mohou říkat, že teď ještě to není tak podstatné. Sám jsem mluvil s několika lidmi, kteří říkají, že na první kolo vůbec nepůjdou a půjdou až na to, na to druhé. Takže to může být teoreticky ten dojem. Zároveň to může být i pocit jistého ochromení nebo otázka. Ten šok z toho z těch způsobů a Roberta Fica je tak velký, že u části lidí to může fungovat jako jistý pocit ochromení, že to stejně nemá cenu, protože on jako spolkne všechno, což je samozřejmě milný dojem. A nebo část lidí říká, že prostě to je stejně jednou, do bude hlava státu. Ale já si myslím, že možná ta opravdu, že ten vrchol té kampaně, že to teprve uh, přijde a že uh, asi ještě uvidíme uh, nějaký vývoj. Musíme taky jako vzít do úvahy, že opravdu ta kampaň byla mm, ps, velmi málo viditelná. Z několika důvodů. Jeden teda, že, že vlastně se nepořádali vůbec debaty mezi těmi kandidáty, protože Pelegrini odmítal na ně chodit, čímž vlastně, jakmile nejsou debaty těch kandidátů, tak se ztrácí z toho nějaký typ vlastně vzrušení vůbec, nějaké soutěže. To je jeden, jeden důvod. Druhý, že ti, já nevím, jak to teda v tom demokratickém táboře, podle mě, ta mobilizační nálada docela jako je, protože si uvědomují lidé, že když Pelegrini zvítězí v těch volbách, tak už to bude všechno jako uzavřeno. Už je vlastně konec, potom už to mají úplně všechno. A na druhé straně ten tábor Pelegriniho voličů uh, mám pocit, že je v takovém trochu limbu, že nějak neřeší vlastně, co se děje. Jsou víceméně spokojeni s tím, co ta vláda dělá, ale nemám pocit, že by tam byla nějaká vášnivá podpora té vládě. Takže jako proti dvojče možná já trochu mám naději, že to voliči nebudou mít důvod moc k těm volbám jít, ale je to možná iluze, nebo ta naděje je možná úplně planá. To, to právě bude zajímavé, ale fakt je, že za normální okolnosti by to byla téma číslo jedna. A teď je téma, téma číslo jedna na Slovensku spíš jako jiné věci. Medvědi, slovenská televize, uh, furt něco, trestní zákon, ústavní soud. A to jako i přetlačuje všechny témata těch prezidentských kandidátů. Protože, jak jsem už řekl, Petr Pelegrini se nevyjadřuje k ničemu, a ti ostatní jsou vlastně neviditelní, protože dělají, pokud vůbec nějakou kampan tak na sociálních sítích. A Billboardu je vlastně minimum, teď Pelegrini sice má všude po Slovensku, ale jinak by člověk ani nepostřelil, že jsou nějaké volby. A je to tak, že Pelegrini spolehá za, na to, že za něj část té kampaně a, a tu viditelnost udělá jako Robert Fico, jeho vláda, který je hlas uh, Petra Pellegrina součástí? No to já mám pocit, že spíš ten pen Fico dělá Pellegrinemu dost jako zlev, je, protože přichází z tématy, které tu společnost spíš rozčilují. Uh, ten trestní zákon, který prosadil ústavní soud, ho vlastně stopnul, tak většinou lidí spíš naštval, protože lidi nemají rádi znižování trestu, ani amnestii, ani tak dále. A ty průzkumy ukazovaly, že většina voličů dokonce i smeru a hlasu jsou proti tomu. Je takový hodně agresivní, což nevím, jestli Pelegrimu pomáhá. Jediné, co by se dalo říct, že pomohl teď Pelegrimu, a to je tím, že vytlal znovu tu kartu a straší Slováky tím, že budou muset bojovat na Ukrajině, to vytáhl po té pařížské, schůzce. A na to samozřejmě ty Slováky platí a Pelegrini se snaží toto téma vytahovat a naznačovat, že kdyby byl Korčok prezidentem, takže tam ty vojáky pošle, což je samozřejmě úplná blbost. Nicméně tohle je snad jediné téma, kterým Fico tomu Pelegrimu může pomáhat. To je takový zajímavý, že my jsme to stejný měli v minulých prezidentských volbách taky, kdy proti sobě teda byl jeden kandidát, který říkal, i když tady Robert Fico nekandiduje, že ten druhý kandidát pošle někoho do války na Ukrajinu. A to, co popiseš, Milané, tak já, když jsem koukala na ty průzkumy, tak um, i když ty kroky, především v tom trestním právu, nejsou tak populární u voličů té vlády, tak zároveň to není ale téma, které pro ně nějak jako bytostně zásadní, že by kvůli tomu šli volit třeba někoho druhého. Hmm, tak jak se nad tímhle jako přemýšlí? Je tam nějaká možnost toho, že ty voliči vlády současný nepůjdou volit Petra Pellegriniho, Eriku? Tak ty úvahy jsou, ale myslím, že to není úplně spojené třeba s tím uh, trestním zákonem. Uh, protože Milan říkal správně, že uh, tam část voličů není nadšená snižování těch trestů, ale myslím si, že se to nemusí automaticky propojovat uh, s tou prezidentskou volbou. Že oni si spíš mohou teoreticky maximálně říct, že protože ta volba pro ně taky není důležitá, nebo část si bude říkat, že takových těch radikálnějších, kteří volili třeba SNS nebo tak radikálně část u, u Smeru, že nechtějí jeho, že, že je to takový jakoby pan, panák. To myslím, že tak může být maximum. Ale jako co je pravda, že na, ten Pelegrin je vlastně jako samozřejmě je to zkušený politik, tak některé věci umí formulovat a umí najít takovou tu populistickou zkratku, což je vidět, že on třeba popisuje, jak se na, na Slovensku lidem strašně špatně žije a nevím, co všechno. A účast e, Smeru a potom i toho. I, i, i toho hlasu a jeho konkrétně byla prostě v tolika vládách, že za ten stav Slovenska oni mají samozřejmě mnohem větší odpovědnost než kterákoliv jiná politická reprezentace. A co je zajímavé, že třeba tohle mu málo kdo vrací a to jak už z těch moderátorů, těch dvou debat, teda, které byly, tak i vlastně částečně z těch uh, ostatních uh, protikandidátů. Ale zároveň musím říct, že, že vlastně mi přijde trochu nervózní. Teď jak jsem koukal, nebyl tak jako sebevědomý v té debatě, jak jsem si myslel, že, že, bude. Cítím tam nějaké napětí. Myslím si, že to je ten důvod, může být to, co říká Milan, že ten Fico se chová jako fakt neuvěřitelně, já nevím, jak to popsat, to je jako bulldozer. On teď ohlašuje, co všechno, až pojede v tom zrychleném řízení v, té, v tom parlamentu, vůbec jako nehodlá s kýmkoliv bavit. Kdo oponuje, tak to není oponent, ale bojuje s vládou. To teď vlastně vyrukoval na ty zaměstnance RTVS, což je, jsou veřejné právní média. Tak on na ně mimochodem použije úplně stejnou argumentaci, jako používá na, na Ukrajinu a na obranu protože tím, že oni se ozvali, že ty to, co on říká, nebo co se zkouší s tou televizí, takže špatně. A on to nebere, že oni říkají jenom svoje stanovisko. On říká, že musí odejít, protože bojují s vládou. A ty to samé jako u Ukrajiny. Ukrajina si dovoluje bojovat s Ruskem. Jo? To je vlastně strašně, až bych řekl, jako zvrácený příklad myšlení, a to samozřejmě znamená, že pro část těch voličů to může být ještě pořád jako ten důvod k té aktivizaci a jít volit, že to je nějaký předěl. A teď samozřejmě my teď ještě nevíme, jak moc to ty, ty, ty lidi probudí a zejména tady, jak je to probudí v tom, v tom druhém kole. Než se dostaneme k těm debatám, které jste už oba zmínili, tak ještě mě zajímá Ivan Korčok, bývalý dlouholetý diplomat, tak měl výraznou kampaň, respektive udělal něco výrazného v té kampani, co, co vlastně jsou ty argumenty, proč říkají lidi, že ho volí, nebo právě možná z toho demokratického tábora, co to znívá, že jim vadí a volit ho nebudou. Tak jak vůbec vypadá ta debata kolem Ivana Korčoka? Za sebe já nabídnu jak, českou optiku, protože tu vnitřní samozřejmě mám popíše mnohem lépe než já, ale mě to mě vlastně v tolika aspektech Připomíná Jiřího Drahoše a kampaň proti Miloši Zemanovi, že mě to až samotného překvapuje. To znamená, dva mimořádně důstojní, zkušení lidé, kteří kdyby byli prezidentem, tak budou, prezidenty, tak budou dobří prezidenti. Ale je tam v obou zvláštní prvek chladu uh, v té kampani a jistý druh takové jakoby strojovosti, nebo jak to říct, která podle mě snižuje nějakou potřebnou míru napojení si na toho kandidáta. Že tam chybí nějaký, nějaká jemná empatie, která, která, by byla taková jakoby poličkující, jak to říct. Což může znít jako banalita, ale my víme, že v těch kampaních to strašně funguje. Takže třeba, já jsem se koukal, na ty na ty debaty, tak e, myslím si, že kdyby trochu ubral v nějaké argumentaci o Pelegrinim a víc jako zdůraznil sebe a nějakou svoji stránku, myslím, že bych se obrátil úplně cíleně na boliče vládních stran a prostě řekl bych, že chce být jejich prezident, že bude trvat na svých hodnotách, ale že si myslí, že může pro ně udělat spoustu věcí a že chce, aby se jim tady žilo dobře a že ví, že mají jako těžký život a Myslím si, že tohle je jeho slabina a že... Pelegrini naopak, úplně stejně jako tehdy Miloš Zeman, hraje přesně tuhle tu, tu linku. On dokonce má, má, i takové jako termíny, že ty uh, hrdinové práce, jo, což teda znova se vracíme k té minulosti, takže to působí až jako úsměvně, ale myslím si, že on ví, ke komu mluví. Myslím teď Pelegrini. A v tomhle tom vidím nějakou nevýhodu, jinak samozřejmě obsahově v tom, co Ivan Korčok chce reprezentovat, to znamená západní orientaci, ochranu lidských práv uvnitř, právní stát a tak dále, tam ty pochyby podle mě vůbec nejsou, že, že v tom je jako silný kandidát v tomto. Takže stejně jako Jiří Drahoš nebyl schopen vystoupit z té role akademika, který má pořád nějaký odstup a kouká na to všechno tak jako vědecky, nelidsky, tak Ivan Korčok není schopen vystoupit z té role diplomata. Protože tohle popisuje asi, asi velmi dobře profesionálně vychovaného diplomata, který nemá dávat najevo své emoce, že jo? Jenom bych nepoužil slovo nelidsky, to, to, by znělo vůči němu už trochu nefér, ale, ale cítím tam nějaký jako v tom handicap. Tak. Já myslím, že ten, to srovnání je dobré a přesné, byť Korčok je o, možná o chlup, se srovnání s Indraošem srozumitelnější. Jako on vlastně mluví relativně dobře, ale když to člověk srovná s tím, jak mluví pelegriny, uh, Erik to zmiňoval, to opravdu má každé druhé větě slovo lidé, národ, já nevím, co všecko je takové. Když to Ivan Korček mluví o tom, zhruba řečeno, plně říká, prezident se má starat o lidi a má jim naslouchat, protože lidi má prostě o něj, neříkal to tak, že služebník, ale prostě má jim naslouchat a má dělat to, co od něj chtějí. A Korčok řekne, že prezident má dodržovat, má, má dohlížet na správný chod ústavního orgánu. Ten rozdíl prostě v tom jazyce, bohužel, být má Orčok, Korčok pravdu, je potom těžké pro ty voliče, samozřejmě já, když jsem to polegně poslouchal, tak jsem musel uznat, že jakkoliv je to nestydaté a um, a vlastně člověku je z toho až zlé z toho pokrytectví a z té plitkosti a bezobsažnosti. No, ale pokud jde o samotný jazyk a dokonce jaký projev neverbální, tak ten Pelegrini v tom je prostě opravdu pro ty voliče blížší. A Korčák má trochu problém toho, že diplomat že trochu vypadá mírně jako arrogantně být se snaží takový nebýt, ale ta prostě se nenají dělat. No, takže já budu sám zvědav, protože lidé budou ti, kteří vědí, o co, by, o co kráčí na Slovensku, tak budou volit Korčoka, ať udělá Korčov cokoliv. Protože bude dobrý prezent prostě pro demokratickou zemi. Ale ti, kteří se budou rozhodovat vysloveně emocionálně, uh, byť s nějakou mírou sympativu či Korčokovi, tak kdo ví, jestli přesně půjdou k volbám, protože ta emoce je tam sama nepřitáhne to je prostě to Marik, bohužel pravdu. No. Je v tom znovu, tady je ten, tam vidíme ten obrovský rozdíl mezi Zanou Čaputovou před pěti lety a Ivanem Korčokem. Byť hodnotově jsou si velmi blízcí, ale prostě je to jiný svět. No. A teď jako možná na to prostě doplatíme teda všichni, že tam není ta kvalita emocionální, no ale tak to budeme vidět za dva týdny. Vy jste zmiňovali, že nejde pořád, pořád jen o dva kandidáty, že to bude až otázka toho druhého kola. Tak jenom asi pro českého posluchače je důležité vysvětlit, kdo je třeba ještě Harabin, který momentálně se pohybuje mezi 10 až 13 procenty. Já jsem přemýšlela, jak ho představit, jo. Přišel jsem na to, že to je. Bývalý komunistický soudce byl ve vládě, uh, ve vládě Roberta Fica, v první vládě, myslím, že byl ministrem spravedlnosti. Pak se dostal na, uh, jako soudce Nejvyššího soudu Slovenské republiky, ale zároveň to taky asi se dá říct jako dezinformátor, ne? To bych asi klidně mohla říct. Nebo dodali byste ještě něco uh, na jeho adresu? Dezinformátor, národovec, extremista, což bylo vidět i v té debatě, teď, kdy bylo všech těch. Uh, deset kolik, nebo kolik kandidátů, eh, jak on mluví o Ukrajině, to je, to je hanba, eh, jako furt mluví o té jako vlastně nacistické Ukrajině, že ji třeba denacifikovat a mimochodem říká to a na délku paže od něj stojí eh, kotleba, jo, to jako jestli chce eh, si nějaká země vyčítat něco, tak já myslím, že prostě ve slovenském parlamentu byli kotlebovci jako velmi silná prostě fašistická strana, takovouhle moc jako na Ukrajině nikdy neměli, takovýhle zastoupení. To znamená, je to extremista, který, to bylo vidět v té debatě, vlastně on nemá, to myšlení nemá nějaký začátek a konec, jako promyšlenou nějakou strategii, to je jenom jako by kulomet takových různých útoků, narážek, právě dezinformací a, a těch kandidátů, které kteří tam šířili takové různé dezinformace a často napojené dezinformace na Ukrajinu, tam bylo tedy více. Možná ještě, je to takový ten příběh, za komunismu to byl soudce, který samozřejmě byl ve straně, soudil prostě dokonce i v politických procesech, a byl to takový ten reprezentant tehdejšího režimu a pak prostě hladce přešel do toho, že reprezentá vlastně potom Fico si ho vzal za ministra spravedlnosti. Je to takový ten, bohužel, prostě ten, ten slovenský příběh, až teda samozřejmě skončil teda u toho příšerného vlastně fašistoidní retoriky. A dneska je vlastně svým způsobem i verbálně, i, i vizuálně, i, i obsahově ještě horší než Kotleba, když to teda vezeme přísně ale on má navíc, a to je těžké vlastně zprostředkovat, on je... Nedovolme, aby nám vyberali prezidenta, hlavu štátu Sorošovské mimovladné organizácie, mainstreamové korporácie a oligarchovia. Nedovolme, aby v úrade prezidenta byla predlžená ruka amerického liberalismu, který má jediný cíl zatáhnout nás do vojny s so oslovanymi. Aká je vaša představa o spravedlivém míru, pán Harabin? To byla otázka. Uh, jednoducho, taká denacifikácia -ja Ukrajiny. Dovolím si zarepovat. Dodává Orbán zbraně na Ukrajinu, no nesmějte se, nedodává. Já som <coughs> za ten koridor neutrality, aby nám ho garantovali aj Rusi a keď Trump vyhra volby, tak aj Američania nám ho môžu garantovať. Vy sa tu bavíte o NATO a Európskej unie, veď Európska unia má životnosť možno dva roky a NATO sa rozpadne, keď Trump vyhra volby, lebo odmietol dávať príspevky. Veď buďte realisti, aký je vývoj v Strednej Európe. práve a mi postoj pana Orbána, že nedává zbraně. Já ja som aj proti tomu, čo by i len jeden vojak cud z jeho štátu mal byť na území Slovenska. On má projev e, veľmi vlastne charakteristický energii, energií, ktorú v sobě má. Prostě on je, on ržve, on, on nebo spíš jako zvláštním způsobem mluví naléhavostí, s jakou on mluví, to potom lidi oslovuje. Ještě navíc takový ten typ člověka, který jsou videa, kde on furt chodí mezi lidi, tancuje s něma, hraje ping je takový ten ten, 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 na, kterým je, na kterém je vidět, jak rád si prostě uhne, jak hlasta, pak si dá klobásu, slaninu a, a v tomhle je jakoby ten lidovej, je to, je to taková, je to nejhorší obraz toho, co Slovensko mohlo vyprodukovat i vizuálně. No a mám prostě svých 13%, který by řekl, že je přesně odpovídá tomu skutečně radikálnímu antisystému. Prostě lidi, kteří skutečně nesnášejí jako jakýkoliv jako demokracii jako takovou? On kandidoval i v minulých prezidentských volbách a stejně jako v minulých i teď se mluví o tom, že ty jeho hlasy, respektive se ty jeho voliči přijdou k tomu druhému kolu, rozhodne o tom, jestli Petr Pellegrini bude prezidentem nebo ne. Zajímavé ještě je, a to se včera vlastně potvrdilo na, na té, debatě RTVS, je to, že nejprve vlastně odstoupil Andrej Danko, předseda Slovenské národní strany a z té prezidentské volby a včera na konci té debaty také Robert Švec, což je šéf strany, která se jmenuje Obroda a vlastně se něco spojuje taky asi tohle to národovectví, jo? a to jako ty výroky o té Ukrajině. Tak jak jste hodnotili tu debatu, kde to vypadalo, že jediný, kdo vlastně aspoň trochu reprezentuje uh, nějaké uh, hodnoty uh, jako západů a toho, jako že máme podporovat Ukrajina, tak byl Ivan Korčok a zbylí účastníci vlastně říkali opak nebo padaly tam vlastně velmi jako zarážející výroky. Tam je třeba říct, že jako třeba ve vztahu k uh, Ukrajině tam vlastně dobře mluvil i Matovič. Uh, a, a, ten Patrik Dubovský. A, a, ten, ano, ano, ten mluvil skoro nejlíp, hmm. jako v těle těch tématech. Takže jako nebyli to všichni, ale ano, ta, jako ta, ta debata byla celým tím průběhem a formátem, uh, to znamená skoro čtyři hodiny, Uh, byla bizarní uh, v tom v širkém slova smyslu, protože některé věci se ani nedají popsat, uh, co se tam vlastně odhrávalo. Je třeba ale podle mě říct, že ty dva nejdůležitější kandidáti asi jako udrželi to, co chtěli jako v tom vystupování, že tam nějaká jako fatální chyba nebyla ani nějaký, nějaký velký plus, respektive. Uh, pro třeba Ivana Kurčuka asi bylo dobře paradoxní, že stál mezi tím Kotlebou a mezi tím Hrabinem, protože bylo vidět opravdu, že to je civilizační rozdíl a téměř bez ohledu na, na názory i způsob jakoby komunikace, nějaké slušnosti, nějaké lidské důstojnosti. Ale já myslím, že tam bude velká otázka, právě jak se zachovají ti voliči a, a, a hrabina a těch dalších radikálů nebo extremistů, kde podle těch výzkumů se zdá, že velká část z nich asi nebo jako půjde volit a půjde volit toho Pellegriného. To kdyby se nestalo, to kdyby se nestalo tak to může rozhodnout o těch volbách, takže tam bude také jako zajímavé, jak sledovat, jak k tomu uh, přistoupí Harabin, Kotleba, tak tam je to asi jasný a, a, a tak dále. to myslím, že by byl důležitý rozměr pro, pro to druhé kolo. Já jsem sledoval tu debatu v, jako vlastně z profesionální povinnosti, ale jinak bych to prostě nevydržel. A mám taky nevím přesně kolik lidí to bylo schopno odsledovat prostě do konce. To trvalo do, do, do půl dvanácté ale to byl ten typ zážitku, když si říkáte, že žijete v zemi, kde lidé zešíleli. Není ani slov na to, čeho jsme byli svědkem, protože prostě to, co tam odeznívalo, vlastně na půdě veřejno-právní televize. To znamená, že vy jste, vy sbíráte 15 000 podpisů, abyste mohli kandidovat na prezidenta. A pak se dostane do televize a může tam ty ty nejhorší, ale ty nejhorší nelži, ale jako i, i vlastně agresivitu, Vůči Západu, vůči Ukrajině, už jenom za to t t se jim to vyplatilo těmto lidem, protože to byla v podstatě dezinformační scéna v příjmem přenosu, přenášené veřejnoprávní televizí. Nač máme konspirativní weby, když tíhle šílenci můžou vystupovat ve veřejnoprávní televizi? Byl to těsivý obraz toho, že ti lidé navíc, a to mě šokovalo, že já vlastně neznám, mně se nechce je sledovat. Prostě to mají jedno procento v těch průzkumech. Člověk si říká, takový bláznu já znám, proč bych to měl prostě se na to dívat. Ale když jsem se na to díval, tak oni v podstatě, ten, to, to je děsivé, je, že oni, ten jejich jazyk, jako oni to má podmět a přísudek, ta věta. On vlastně, vy, on mluví slovensky, a dokonce je to, by to má i zdánlivé hlavu a patu v, v nějakém obsahu. Přičem samozřejmě, když to rozeberete logicky, tak je to naprosté šílenství. Ale ta, to, to děsivé na tom je, že o to nejsou nějak, kromě toho harabina, který je ukřičený, ale oni jsou takové spíš jakoby věcní fašisté, kteří mluví, že když člověk neposlouchá pořádně, tak ten běžný člověk může mít pocit, on je takový normální. A jsou to čistokrvní fašisté. Tohle je, myslím, že je důležitý point i v tom, že v čem ta debata vlastně jako by selhávala, protože ona nejde umoderovat samozřejmě, ale tam padalo vlastně tolik nesmyslů, které jako úplně vyžadovaly nějakou polemiku, nějakou jakoby poznámku, eh, protože Vlastně, kdyby člověk schrnul ten svět, který oni tam jako navrhují nebo popisují, tak on nedává smysl, nedává logiku. Jo, ten eh, Švec, nebo jak jsem řekl, ten, mm. se podstoupil, tak ten tam řekne, že by mu stačil prodloužený víkend, eh, kdyby pozval Putina eh, a Lukašenka a, a, Lukašenka a, a Zelenského do, do Bratislavy a za ten prodloužený víkend je hotovo. Je, vík, je, je mír a všecko. Jo. A samozřejmě, každý ví, že je úplná hloupost, to je úplně neskutečná hloupost. A oni tam jakoby chrlí. Eh, spoustu, spoustu takových jakoby nesmyslů a, a, tam si člověk říká, že přesně jak říká Milan, že některé ty věci zní hezky, včetně teda ty nesmysly o toho Pelegrini, jako to téma míru, který chce úplně každý. Každý chce mír, kromě Putina. To znamená, je jednoduchá otázka. Jak ten mír, jak toho míru jakoby dosáhnout? Ten mír musí být za účastí a, a obou stran. A jak zařídit, aby, protože to zároveň třeba Pelegrini říká, že Ukrajina musí mít zpátky své území. Tak jak chtějí, chtějí v tom rámci toho míru to dosáhnout, když Putin zabijí právě proto, aby to území měl. To prostě nedává vůbec logiku. Jo? To je prostě, jak kdybych říkal, že všichni mají chodit uh, s tváří pomarovanou na žluto, protože to pomůže, já nevím, třeba ochraně před globálním oteplováním. A Vůbec by mě nezajímalo, jak to jako uh, bude fungovat. A ta lehkost, jakou to padá v tom veřejném prostoru, a aniž by to bylo nějakým způsobem reflektováno, mě trochu děsí. A zároveň vlastně mám obavu, že se tím potom těm <hým> normálním v nějakém ohledu kandidátům vlastně strašně komplikuje ta práce. Protože samozřejmě, že každý, kdo ví, jak to je, tak musí ten se trochu popisovat v nějaké složitosti nějaké složitosti. A to prostě vedle těch střelců, který slíbí jeden prodloužený víkend, který vyřeší všechno, prostě moc, moc, nejde. A pokud to akceptují i ty novináři, vlastně jako nebo ty moderátoři, tak potom myslím, že tu v té debatě téměř nejde fungovat nějakým způsobem přesvědčivě. Já se obávám, že jsme svědky opravdu, jakoby, a to byl spíš takový ten úkaz, na kterém se to poravilo s plnou nahotou, jako úplně rozvráceného společenského nějakého kon konsenzu na úplně základních faktech nebo prostě na základní logice. Tedy už ale bohužel ono to je prostě dano tím, že to podporuje teda i ta vláda. Ten Fice říká přesně naprosto nesmysly, pochopitelně také. A to je něco, co, když se na to dívám a říkám si, kdybych, byl byl, kdybych žil v Česku, tak opravdu se na to budu dívat s opravdu hrůzou, že máte jakoby blízký národ, který propadl šílenství. Jako nebo na prosté ztrátě smyslu pro realitu. A já, protože v tom žiju, tak jsem taky zděšen, ale je to taková ta, takové to ta které, když se na to díváte každý den, a tak, tak nějak jako si říkáte, no, tak uh, musíme to nějak přežít. Ale kdyby byl žil v Česku, tak se na to opravdu dívám asi s takovým, takovým tím, tím údivem, jako že něco takové vůbec možné. Protože v české společnosti tohle možné není. To jsem si jíst. Tenhle typ debaty v české společnosti možný prostě není. No, vidíme, jak Andrej Babiš teď uh, ustupuje z těch výroků, která respektive upřesňuje to, jak uh, hnutí Ano podporuje obnovení celistvosti území Ukrajiny a vlastně to, že uh, byl označen za bezpečnostní hrozbu, že, ho, že se vlastně bojí být takhle onálepkován. Takže možná to trochu ukazuje to, co říkáš, Milane, že tam je nějaká jako obava z toho, že by to došlo do nějakého tak vedlého extrému. Protože si myslím, že Milan má pravdu v tom, že ten rozměr té české debaty je v těle těch otázkách, my samozřejmě máme spoustu jako jiných jako potíží, ale v tomhle tom je opravdu jiný, že, že ta česká veřejnost, velká část, pořád ještě chce mluvit v termínech, které dávají v logiku v rámci udržení nějakého možná míru v, v, v Evropě, protože si uvědomujeme, nebo v rámci té debaty ještě pořád zaznívá, jak jsou důležité instituce, jako je právě třeba NATO, Evropská unie, dodržování nějakých pravidel. A v do těchto mantinelů se musí vejít i nějakému ohledu Andrej Babiš. On labíruje a bude labírovat a tak dále, ale furt ví, furt ví že se musí do těch mantinelů jakoby nějakým způsobem dostávat. Tady to úplně není. A zároveň já jsem si třeba znova, ještě víc včera v té debatě jakoby uh, uvědomil, že já vlastně jako novinář jsem vždycky vyrůstal uh, vlastně obklopen lidmi, kteří dělali samizdat, kteří byli z dizentu. A uvědomoval jsem si, že jsem vlastně i díky nim vychováván jako ve světě, kde slovo má strašnou hodnotu, že má nějaký význam. A ten význam je třeba hájit, opečovávat, protože ten nám umožňuje existovat. A tady já, již to sleduju, tak najednou dostávám, opravdu se dostávám, na limit svý myslící kapacity, protože sleduju lidi, kteří mluví blízkou řečí, ale vlastně jim není rozumět, protože ta slova dostávají jiný význam, ty věty dostávají jiný význam, než za jakých okolností by měly mít. A já myslím, že v jistém ohledu, kdyby tohle zvítězilo, což tady zatím není, kdyby se to rozšířilo, tak ta země jako Slovensko nebo jakákoliv jiná vlastně přestane existovat, protože zmizí jenom šance na nějaký konsenzus. Jenom myšlenkový konsenzus, že všichni víme, o čem mluvíme. A jedno jedno, jestli je člověk liberál nebo konzervativec zlevo nebo vpravo, ale všichni vědí, v jakých parametrech se jakoby, po pohybují. A tady těch sil, které leto úplně fatálně narušují, je příliš mnoho. Já pořád přemýšlím, jak to vlastně. Uchopit, já mám stejný problém jako Erik, protože je, byť žiju na Slovensku, tak a, a, jako postupně vlastně vidím, jak se to propadá, ta společnost prostě do těchto nesmyslů. Začalo to v podstatě nejhorší? Asi myslím, že ten základní rámec, kterým se to provelilo prostě do dnešního bahna, byla ta pandemie, kdy se vlastně na, počas pandemie se rozšiřil tento způsob pekový mluvení mimo rámec prostě naprosto. A jako kdybych z českého pohledu si připadal jako Pamatuju si ten film před třemi nebo čtyřmi lety k zemi hleď, jak tam byla Meryl Streepová s hmm. Priem jak ta kometa letěla k zemi a, a, lidé odmítali vidět tu kometu. Odmítali se vlastně vůbec vnímat, že to nebezpečí hrozí. A celý ten vtedy film, je to vlastně spíš groteska, ale to je přesný popis dnešní situace na Slovensku. Ta kometa je nad námi. Češi podle mého názoru ten rozdíl základní je v tom, že Češi si v podstatě začínají uvědomovat, jako většina Evropy, že skutečně jsme v té válce. A že, to je, že ona, ona ta válka už tady je, akorát, že se ještě nebojuje jakoby u nás. A, teda, češi vidí tu kometu. I ta Evropa ji vidí. <tí> Ti Slováci ji prostě nevidí. Odmítají vidět. Jakoby, odmítají vidět to reálné nebezpečí, prostě, které hrozí. A jsme v situaci, která v tom filmu byla vlastně přesně popsaná i psychologicky. A já se na to dívám, tak když jsem dělal ten film, tak jsem říkal, jako, tak dobrý, jako je to trochu přestřelený, ale chápu, my ten žijeme v této realitě. Tohoto filmu. A jenom, jenom v té té souvislosti já chci, protože jsem předtím zmínil nějaké výhrady nebo k té kampani Ivana Korčoka, tak naopak, jako v tohle té souvislosti, o to víc člověk musí ocenit, že on ne, nelavíruje v těch základních hodnotách a v tom základním sdělení. To, to, je třeba ocenit víc než asi možná i než v Česku, protože úplně bych věřil, že ta touha jako jít někde naproti tomuhle proudu, abych třeba si získal nějaký hlas navíc by byla, ale on to nedělá a to je myslím, že jako fakt ocenění hodné. Mě překvapilo, jak moc, ať už to byla debata na Markíze, nebo teď ta na veřejnoprávní televizi, tak jak moc se tam probíral ten vztah s Českem a to, co vlastně teď česká vláda a ministr zahraničí Jan Lipavský rozhodli, že na určitou dobu omezují jako diplomatický styk se Slovenskem na té jako nadprůměrné, nadstandardní úrovni. Tak jak si to vysvětlujete, že Česko a vztah k němu je tak velký téma pro slovenskou společnost, respektive tak velké téma, že se zmiňuje v prezidentských debatách. Já musím říct, že vlastně to je samozřejmě pochopitelné, protože Slováci se k Čechům vždycky vztahovali historicky za minimálně 150 let. A je to dáno vlastně, ano, touto tradici, ten český horizont pro, byl pro Slováky vždy a to byl zásadní, horizon je přesahoval, ke kterému se mohli vztahovat a jakoby cítili, že on, o, že tento český horizont je vlastně táhne dopředu, že se za ním jak si pokoušejí vydat a furt se Fonsej možná vzaluje, ale pořád ho chtějí dohnat. Takže toto je pochopitelné, což mě ale šokovalo bylo, oni to nejdřív jako chtěli, to přerušení vlastně vztahu na té vládní úrovni, e, nejdřív zamést pod koberec, Fico se tvářil jako no teda my, my stejně budeme kamarádi, a když nás nechcete, tak necháme to teď bejt. Jako, ale... Niektorí politici v České republike sa rozhodli obětovat cenné slovensko-české vzťahy a hrubo zasahují do našich vnútroštátných záležitostí. Výrok českého prezidenta, že ho sklamal slovenský premiér, ako keby naznačoval, že na Pražskom hrade si stále nevedomujú, že Praha nie je už hlavným mestom Československa. Potvrdzujem, že naďalej intenzívne pracujeme na príprave spoločného aprílového zasadnutia slovenské a ukrajinské vlády v Michalovciach, kde sa chceme sústrediť na ekonomickú a humanitárnu spoluprácu. Dúfam, že toto spoločné rokovanie nepostihne rovnaký osud ako rokovanie českej a slovenské vlády, ktoré česká strana zrušila, lebo máme iný názor na vojnu na Ukrajine. Kto toto poradil českému premiérovi, neviem. Ale bolo to rozhodnutie mimo misu a proti dobrým vzťahom medzi slovenským a českým národom. Ono to, přestal, ono to začalo žiť stejně svým životem? Co mě šokovalo na těchto dvou debatách, bylo, že ten Pellegrini řekl za prvé, to je problém Petra Fialu, řeší si domácí věci, protože vláda je nepopulární, takže to ještě jakoby šel dál, urazil prostě českého premiéra. A pak řekl, no tak Češi jsou dneska militantní stát, prostě a my, my jsme ten míromilovný. Což je další urážka. Uh, mohl říct klidně vojnový válečný štváč. Um, a to si myslím, že ten problém je, že, že oni nejsou schopni pochopit, uh, jak hluboce to Čechy uráží, to, co říkají. A je to pořád znovu a znovu. To mě fascinuje, že Fice uražený a Plegrin je uražený, a nejsou schopni pochopit, jak hluboce oni uráží Čechy. A teď dokonce víc než jenom Filu, že uráží i společnost jako takovou. Uh, oni to nějak, já myslím, že jim to nedochází. Já myslím, že, že já tam cítím nějakou, uh, ne, nebo to je samozřejmě, že moc ukázat znova i na tomhle tom, že on je ten mírotvorce na rozdíl od těch ostatních, ale je pravda, že vlastně plegriny tvrdí, že teď Fiala jako porušil to, že se m, a, jako ty vztahy a že se jako nekomentuje ta druhá země, ale tam je třeba říct dvě věci. První začal s tím Fico který těsně po zvolení Petra Pavla prezidentem tak řekl, že ho de facto řídí američani. To byla jako první věc, která jako docela překvapila. A druhá věc, Petr Fiala téměř vůbec nehodnotí, co se děje uvnitř Slovenska, protože říká, to mě nepřísluší. Petr Fiala hodnotí to, kde Robert Fico a, a spol vstupují do života České republiky. A to je ten evropský rozměr. A to je řešení otázka, jaký bude vztah Ukrajině, jak se bude vztah k Rusku. A ve chvíli, kdy opravdu se ukazuje, že prostě Fico vynáší informace z uzavřených jednání, kdy chvilku sedí u stolu s evropskými partnery a by vyjednává, nebo co tam dělá, pak nasedne do letadla a v tom letadle natočí video, že tam seděl s těmi válečními štváči. Takže ten útok, ten primární útok, šel z jeho strany vůči Čechům a vůči Evropanům. A Petr Fiala zareagoval, vlastně, když se na to podíváme, tak vy jste ohledu banálně. On nezrušil jednání mezi Českou republikou a Slovenskou. On zrušil jenom nějakou formu nadstandardních jednání. A dává to úplně logiku, protože když budu někomu furt nadávat a budu ho ještě vlastně tak strašně urážet tím, že je válční štváč a tak dále, tak přece s ním nebudu chtít trávit čas jako navíc, protože vím, že se s ním navíc ještě ke všemu nedohodno. Takže tomhle ohledu mě to taky zaujalo a je pravda to, co říkal Milan v té kampani jako Pelegriny ještě víc vlastně do těch československých vztahů že pomyslně vidle nebo nějaké takové malé bombičky, které to budou neustále jenom komplikovat. A může to ublížit Pelegrinimu, tady ta téma, protože když se o na to ptali o moderátoři, tak on do určité míry jako nepůsobil úplně suverénně a sebevědomně, byl takový jako polorozkoktanej, Vlastně v tomhle, že, že, že v něčem se ptám, jestli to je něco, co jenom je jako nepříjemné, protože víte, že jste součástí vlády, která způsobila tohle, anebo to je něco, co může mít dopad na voličské preference? Já myslím, že v téhle chvíli ještě ne. Jako, tak, jako nedochází poleginima Ficovi, jak opravdu jsou oni svými výroky nepřijatelní i v české společnosti, a nejenom teda u Petra Fialy, že Češi jsou uraženi prostě tím, jak se chová slovenská vláda tak jak jim to nedochází. Těmto politikům tak to ještě nedochází ani čas... minimálně to nedochází jejich voličům, kteří, jak říkám, prostě hledí k zemi, že Nevidí prostě za ten horizon, protože nejsou schopni vidět tu kometu, hledí si jenom svého. A nějak nevěří, že prostě se opravdu dějí velké věci. věci. Oni to prostě nejsou schopni jako i pochopit. Takže to potrvá nějaký čas, než jim to dojde a to až v okamžiku, když to v nějakém, z nějakého důvodu pocítí na vlastní kůži. A to nevíme, co to bude, ale dosud oni mají pocit, že se vlastně nic neděje, protože Fico jim neustále mluví o tom, jak jsme suverénní, děláme si svoje a proto nás nemají rádi, jenom protože my jsme suverénní a ti jeho voliči tohle prostě zatím na to slyší. To je, to je celý problém. Je to problém, ty události se řítí tak rychle, že ti voliči, kteří se v v zásadě o tu politiku nezajímají ti Ficovi voliči. Prostě to nejsou schopni vstřebat. Tam je třeba říct, jako hlavně teda pro toho českého posluchače a české posluchačky, že x měsíců, možná déle, na Slovensku vlastně nevyšel kritický rozhovor s Robertem Ficem nebo Petrem Pe Pelegrinem, protože oni to nedovolí. To znamená, a tam nikdo ne nenarušuje. Uh, tu nesmyslnost těch tezí, o kterých jsme tady mluvili. Na to by člověk nemusel být ani příliš zručný novinář, aby v rámci těch otázek ukázal tu nekonzistentnost těch, těch tvrzení. To je jedna věc. Druhá věc, která s tím hodně souvisí, tohle to, co jsem teď zmínil, vysvětluje, proč oni tak strašně spěchají s tím, aby dostali úplně pod kontrolu veřejnoprávní média a proč neformálně tlačí na Markízu, aby nebyla tak kritická, jako dosud byla. Protože pokud oni dostanou pod kontrolu televize, ať už přímo nebo nepřímo, tak to nazvěme, že nad Slovenském vlastně zavládne ticho. Tady jsou skvělá média, Denken, SME, Aktuality a tak dále, které mají samozřejmě ale nějaký dosah z těch řady výzkumů jakoby vyplývá, že stoupenci Smeru, Hlasu, SNS a dalších vlastně klasická média téměř nesledují. nesedují ani jim blízká, dávají hodně přednost té dezinformační scéně, alternativní scéně, která podle některých měření je jedna z nejsilnějších jako v Evropě. A pak ještě nějaký tu a tam zásah jde právě z těch televizí, protože na to kouká spousta lidí, někdy ad hoc, někdy jako by pravidelně. To znamená, kdyby se Ficovi podařilo nějakým způsobem osedlat ty televize, tak to bude mít Slovensko ještě těžší, než to mělo dosud. Proto i ten zápas, který se teď vede paralelně, na jedné straně je to o získání postprezidenta a na druhé straně poměrně brutální útok na, na média. Na rozebírání scénářů mezi prvním a druhým kolem ještě bude prostor třeba v dalším díle, ale mě by teď zajímalo ještě jedna věc. My jsme se minulý rok docela dost bavili o tom, jestli rozhodnutí Zuzany Čaputové nekandidovat po druhé bylo správné nebo ne a jak moc se na to liší pohledy určitých generací a, a tak dále. Tak by mě zajímalo, jak na to koukáte dneska, jo? protože tady v posledních dnech a ať už v nějakých komentářích nebo třeba podcastech jako sílí ta debata o tom, jestli to bylo správně nebo ne, a když vidíme, jako kam se to Slovensko posouvá, možná i vidíme Ivana Korčoka, který třeba jako v některých těch aspektech kampaně je poměrně slabší. Tak změnili jste svůj názor, nebo našli jste nějaké jiné perspektivy na tohle rozhodnutí? Já jsem svůj názor nezměnil a vlastně mi jenom tak je líto, že, že přesně toho, čeho jsem se obával, když Zana Čaputová oznámila, že nebude kandidovat, se jakoby naplňuje prostě ona vtedy řekla, že demokracie nesmí stát na jednom člověku. Jistě, to je obecná pravda, pochopitelně. Na druhé straně v některých situacích ten jeden člověk zaváží hodně. A dneska vidíme, že, a to jim jsem si jist, naprosto jist, že kdyby Čaputová kandidovala, tak to vyhraje. Protože tam by do toho přišla i ta mobilizace těch voličů, i ta empatie, i ta emoce. A ani navzdory všemu by prostě ten Fico nebyl schopen podle mě protlačit většinu, prostě nás na něho uh, stranu. O to víc mě mrzí teda, že nekaliduje. Já je to samozřejmě nevyčítám, To, to jsem daleko, abych, abych, abych prostě se vyjadřoval přímo takovýmto způsobem. Je mi to jenom líto a myslím, že to byla prostě chyba, která nás může stát hodně. Uh, aniž bych to skutečně jí vyčítal, já vím prostě, co všechno si musela snášet a jak je unavená, vyčerpaná a tak dále. Nicméně já si pamatuju tehdy, že to říkala, teda nevím přesně, asi jenom mě, nebo to říkala i obecně, ale dneska se to už dá říct. Ona, ona tehdy říká, kdyby, kdyby třeba v situaci Zelenského na Ukrajině, kdy je válka, tak samozřejmě, že by to nevzdávala, že by pokračovala dál. E, no, ale my v té válce jsme. A možná před tím rokem si to ona sama neuvědomovala, že my v té válce už tehdy jsme samozřejmě byli, ale dneska jsme v ní ještě víc než před rokem. Takže ta slova, že kdyby byla válka, by pokračovala dál. Bohužel ten problém je, že, že, ta definice té války není prostě asi ani u ní přesná. No. Já si myslím, že v té válce jsme. Já, já si vlastně pořád taky myslím to samý. To znamená, já mám porozumění, že člověk má, je jediný, který dokáže posoudit, jak cítí svoje síly, uh, na nějaký úkol a jestli prostě ona si řekla, že ty síly už nemá, tak e, to naprosto jako chápu. E, tady je třeba zdůraznit znovu, já se snažím vždycky dát pozor na to, že to říkám jako občan jiný země, to znamená, já samozřejmě nemám vůbec daleka, ani nemůžu mít takové její procítění té situace, jako má Milan a kdokoliv, kdo tady žije. Prostě, takže jenom zdůraznuju, že si uvědomuji, že to říkám jako člověk zvenku. Ale vlastně já si myslím, že se potřebujeme posouvat jako do fáze to, kdy si můžou vlastně lidi ve veřejném prostoru říct, že a, a, a jako dost, prostě odvedla jsem nebo odvedl jsem nějaký svůj díl práce. Teď už cítím, že uh, bych to nedělal třeba tak dobře, protože mi právě dochází síly nebo tak, tak nebudu pokračovat. Tam je myslím, že zajímavá i ta zkušenost, kterou nabízí, nebo tu optiku, kterou nabízí Petr Pavel jako český prezident, který sám říká, že si myslí, že to možná bude na jedno období. Ten jeho jako mandát zároveň teda neříká, že to že by oznamoval, že nebude znovu kandidovat, ale že cítí, že ten, ten, nápor a ta těžkost té práce, protože to je fakt jediná instituce, která stojí na jednom člověku, je, že to je tak velké, že možná ten jeden mandát je tak akorát, ale uvidíme. Ale zároveň teda chci říct, že Milan má pravdu v jedné věci, že kdyby ona kandidovala, tak si myslím, že by vyhrála a zároveň si myslím, že ona má ten rozměr uh, v tomto ohledu ve vztahu k té veřejnosti, z cítit, že ona má ráda lidi. To je obrovská, hmm. obrovský plus u jakéhokoliv uh, politika. Takže a ten rozměr já jsem dlouho nevnímal u politiku, ať už v Česku nebo na Slovensku, v takové síle, jako to vnímám u ní. Čem vypovídá, že nekandiduje ani jedna žena z těch deseti, teda dneska už po včerejšku devíti kandidátů na prezidenta? No to je zkušenost Zany Čaputové, je v tomto tom na názoru rozhodující, proč se žádné ženě s jakousi, aspoň s normální mírou, sebereflexe a a toho toho prostě nechce jít, protože ví, co ta Zona Čaputová zažívala a je skoro jisté, že z toho demokratického táboru, ať by kterákoliv žena si zkusila jít do toho soboje, tak ji čeká ten tyž osud jako Zuzana Čaputová. Prostě to, to je hrozující. A do toho samozřejmě za těch pět let se ukázalo, že ženy, a to i mezi novinářkami a tak dále, těch útoků na ženy, bylo tolik v poslední době na Slovensku. A to asi si mám tu i za Matoviča, útok na tu zónu Baťovou, když, když, pro, když, to byla vlastně žena, která byla šefovala té instituci na kontrolu léčiv, kdy odmítala vlastně ruskou vakcinu a Matovič na ní útočil. Také tímto způsobem. Těch bylo prostě nespočet. To znamená, že dneska opravdu ta patriarchální společnost vítězí že ženy jakkoliv prostě se na Slovensku jsou statečné a, a, je je slyšet a je vlastně dneska mnohem víc než kdykoliv předtím. Dobrovolně jít to takovéto to já milové se opravdu věřím, že prostě žádné z nich nechce, protože navíc si ještě říká, že proč bych to dělal, když stejně asi nebudu mít šanci. To je asi... A, a, a ty, které jsou na té druhé straně, to vlastně nevím, proč tam nejsou. Protože tam taky jsou na extrémní scéně, jsou taky ženy, které by klidně mohly kandidovat, ale proč nekandidují, to, to už si nejsem jist. Na to nemám vysvětlení. Tam ještě bych jenom souhlasil, úplně jenom bych dodal, že i u té Zuzan Čaputové tam byly, byly i, ty, i ty útoky na ty dcery, což myslím, že je pro obecně jako pro ženy a taková nějaká hranice. Hmm. A u té druhé strany, tam je zajímavé, to bylo vidět i včera vlastně na té na, na té debatě, kde bylo těch deset kandidátů a, a bylo to i v těch výzkumech, které jsem v, to, v té fokus myslím, že nebo ještě někde jinde, co bylo u vás jako ve, ve slovenském menku, tak tam bylo vidět, že část těch jako strany si pořád myslí, že to musí být chlap, mm. že to je jako otázka, ta, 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 ta síla, jako ta mužská, že to musí být jako prezident a teda ten včerejšek to byl spíš takový festival mužské trapnosti než síly, teda, že musím říct, že to nepůsobilo úplně, uh, úplně zajímavě. Ale chtěl jsem říct ještě jednu poslední věc. Zároveň třeba také dodat, že, že ve chvíli, kdy Iván Korčok řekl, že bude kandidovat, tak pro ten liberálně konzervativní demokratický tábor to bylo jako jasné, že tím pádem uh, tady je ten jeden kandidát a dnem bylo by dobré to nějakým způsobem tříštit. To je pravda. Tím to vlastně ta debata, jakákoliv, kdo by ještě mohl to zkusit, byla ukončena. To je pravda. V sobotu teda bude první kolo a výsledky budou známy někdy pozdě večer, protože se uzavírají volební místnosti v 10 večer. Tak co bude dobré sledovat? Co bychom měli sledovat a, co bude rozhodující pro ty následující dva týdny potom? Nechci odrazovat, teda jako ono to nebude nějaká velká zábava, ale my budeme mít tady volební studio i s Erikem, budeme v denníku N na přímém vysílání, myslím od 9 nebo od půl desáté. A ty výsledky budou poměrně brzy. Očekává se, že tak v 11, už asi budeme zhruba vědět, jak to teda dopadlo. Tam ještě se to může samozřejmě měnit, nebude tam možná jasné, jestli kdo vyhrál přesně, protože tam můžou být desetiny procenta, ale ten základní obrázek vlastně už bude jasný. No, takže pokud diváci mají pocit, že by teda chtěli vědět, co se děje, tak má smysl sledovat si toto. A jako já nevím, podle mého názoru to nebude, to, to opravdu to je první kolo, vylučovací, že tam bude zajímavé spíš ta procenta, jak se to rozloží na ty zbývíc, zbývalé kandidáty, kolik kdo dostane, že o tom můžeme spekulovat, proč Matovič dostal jenom, já nevím, kolik 2%, nebo kolik teď má, nebo 4, a jestli Harabin bude mít tolik, nebo tolik, ale to jsou takové neúplně podstatné témy. Tam Podle mě třeba bude hodně zajímavé sledovat, jaká bude volební účast. Mm -hmm. To může hodně naznačit i potom pro to druhé kolo. A samozřejmě, kdyby byl nějaký větší rozestup mezi Pelegrinem a, a Korčokem, ať už jedním nebo druhým směrem, tak to by mohlo nějakým způsobem taky něco naznačit, protože podle těch posledních průzkumů se zdá, že v tom prvním kole to bude jako, jako těsné, takže to by také a, a, a asi něco něco naznačilo, ale jinak si myslím, že to je, že budeme spíš sledovat jako výstřel z pistoly na startovací čáře, mm, než, než jako nějakou jinou fázi. Tak já to ukončím naší tradiční otázkou. Co vás zaujalo v té druhé zemi, kdo chce začít? Já můžu začít, ale to, ale nemám v této chvíli. Um, Nějaký, nějaký, detailní postřeh. Já vlastně sleduji průběžně a pořád přemýšlím o tom, co to vlastně udělá s tou českou společností. A to je teda, ten, to je teda ten, ta česká iniciativa na podporu Ukrajiny, jak se teda ty náboje schromažďují prostě ze světa pod dohledem vlastně českých, jakoby českých lidí. Mi připadá stále, že a já možná se milím, možná nečtu prostě dostatek věcí, ale mám pocit, že to je, že tohle posouvá to Česko z takové té běžné malomyslné periferie, ve které čes se Česi pohybovali posledních 30 let. Dobře, měli havla, na kterou se mohli my vymlouvat, že jsou světoví, protože měli havla. A teď se stávají světoví, nebo minimálně evropští, v tom nejlepším slova smyslu. A já koukám na to a si říkám, co to s tím národem udělá. Mm že už dlouho jsem neviděl nic, co by v mých očích mohlo Čechům dodat sebevědomí toho nejlepšího smyslu. Teda sebevědomí, že něco dokážeme. Nejsou to prázdná slova. A zároveň pomáháme, a Evropa jde za náma. Nebo celý svět v podstatě, ten demokratický. Já to pořád si říkám, to je tak něco úžasného, že to podle mě Pořád hledám slova na to, jak, jak o tom přemýšlet a mám dokonce že v Česku se já to moc, jakoby, Češi to nějak moc, berou to tak sympaticky, jako myslím, že jim to dělá dobře, že to vypadá úspěšně, ale že ta reflexe toho, co vlastně se děje s tou společností, když Češi takovýmto způsobem vstupují do světového dění, že jim to nedochází pořád, mám pocit. A já to sleduju s, jakoby, s naprostým úžasem. Toto souhlasím mimochodem i s tím, že uvnitř toho Česka to vlastně rezonuje o trochu méně možná než člověk čte zahraniční tisk mm. třeba. A, a uh, myslím, že to zároveň ukazuje trochu jako limit pořád toho, jak se v Česku dělá politika, protože třeba já být tou vládou, tak s tím mnohem víc jako pracuji a i média jako víc přizvu uh, do, do toho, mm. jak to vlastně celé funguje, v samozřejmě do nějaké jakoby hranice. Ale možná budu znít jako trochu jakoby banálně, nebo jak to říct, ale já jsem sledoval tady vlastně reportáže, není to tak dlouho zpátky, co hořilo v té košické nemocnici. Jo. A vede a se tady vlastně teď debata o tom, v jakém stavu jsou slovenské nemocnice a že by se měla stavět, o tom se mluví už strašně dlouho, nějaká nová. A jak sleduju ten stav těch, těch nemocnic, tak to mě trochu vyrazilo vlastně dech, že ta podoba je si myslím, že při nějakém srovnání v Česku, jako tak 15-20 let, možná víc zpátky. A asi o tom mi to pořád přijde zajímavější, že kandiduje vlastně na, na, prezidenta eh, Pelegrini, eh, který nese plnou odpovědnost za to, jak to tady eh, vypadá. A nikdo mu to vlastně moc nepředhazuje, nikdo o tom moc nemluví. Takže tohle to, a teď ještě jak mluvím, tak mi to připomnělo jednu věc, kterou bych zmínil, která mi taková drobnost, která mě zaujala. Je pro českého čtenáře, protože zná ten časopis i v Česku a to je časopis Maxim, hmm. který má na titulní straně většinou takový polonahejí prsatice hmm. a teď je tam pelegriny, prostě s takovou státnickou fotografií a je tam, vlastně je to podpora pro Pelegriniho a ten text není podepsaný a mě to, je to přijde jako fascinující. To jsou takové jako drobnosti, které jako ukazují věci, které by člověk nevěřil, že jsou, že jsou možný. Takže a je tady třeba jako dodat, že vlastně drtivá většina, bych, no, drtivá, jako většina těch médií, která tady funguje, tak jsou pro Pelegrinyho, protože ať už otevřeně nebo méně, protože je to skrz Pentu nebo hmm, jiné vlivné skupiny, Bulvár, ty nejvlínější noviny, časopisy, tady je takový plus sedm dní, takový hodně čtený, jako bulvár a tam je inzerát pro Pelegrinyho, který má úplně stejnou, stejný fonty, stejnou grafiku, všechno jako texty, který má zbytek toho, toho časopisu, takže čtenář nemůže poznat rozdíl, takže samozřejmě i tohle je třeba zmínit do, do té podoby, té kampaně, která tady běží. A nutno říct, že tento posun, to bylo ještě před 15 lety, když jsem fungoval jako šef nebo víc, možná 20, nepředstavitelné že by se tohle dělo. To, ten pokles těch jako úrovně těch médií, které jsou dnes v rukách v rukou oligarchů, to je teda všechna pravidla mizí. Um, to je to je hodně špatná zpráva. Tak uh, tím bysme to asi ukončili. Uh, doufám, že se k tomu vrátíme mezi prvním a druhým kolem. Uh, já vám přeju, ať si užijete v Bratislavě volby a teda jak tady správně řekl Milan, pokud chcete sledovat nejlepší a nejrychlejší informace, tak sledujte živý přenos deníku N se svými hosty už tradičními a teda ahoj Eriku ahoj Milany. Ahoj nashledanou. Ahoj Andrejo. To byl československý podcast deníku Respekt. Hosty byly tradičně Erik Tabery a Martin Milan Šimečka. Od mikrofonu se loučí Andrea Procházková.